Slezská a přišel ten a dost dělal nohy, referent z okresu, dost tak jako, že to nebylo v tom a bylo to takový vlastenecký, jako, že jo. A nečekali, že se lidi přidají, že jo? No jo, ta naše písnička. Potom pak jsme taky hráli u Ruferu, jak ti chudí o to jmění přišli. To byla taková komedie taky, no. Že ono se hráli hodně, hlavně komedie, že jo? No to i drama taky, jo. Bartova pomsta, nebo Soud boží, jako Bartova pomsta. To byl teda, něco bych ještě vzpomněl, to bylo, no. Zapadlý zvoneček. Ještě to. Takže to jste zdědili ty kulisy spíš asi po někom. No tak to, hlavně ty odalský, ty schořeli u Kaněru. No, abyste si nemysleli, že schořeli a oni jsou, to jsou oni. To jsou možná oni. Tohle nejsou oni. To nejsou oni. Tyhle byli ve škole. Schořela opona, ne? Říká se, že schořela opona. Opona, no však taky, no, u Kaněru, tam schořela náves, les, pokoj a taková jako sednice roubená. Bylo to u těch Kaněrů, to bylo orelský, to bylo 1924 se to dělali ten je z Moravy. To byly ještě pěkný barvy. Jako... No tohle, kdybyste viděl, pane Pavlásek, to jsou nádherné barvy. To je, jak kdyby maloval někdo včera. Jo, jak jsou dochovaný. No. A pak tam byly ještě takový rohový kamna, jakoby pec. Jo, to je možný. No a taky, to už teda bylo v horším stavu. No jo, no. A to jsme u toho taky našli. Tak kde to ve škole? Na půdě. Na půdě, až úplně vzadu u těch okýnek. Ono to, že bylo v té kůlni tam jako, pak se to bouralo, tak se to dalo, no. Ale u Kaněru taky, tam to schořelo, to bylo čistě oralský. Tohle bylo Havlíčku? Tyla. Ale razítko tam je orel na těch... No tak je třeba něco, třeba taky, ano. Dole byl Havlíček u Ruferu a nahoře byl tyl. A to, no tak se hráli. A co jste, pane Pavlásek, hrál vy? Já všechno možný. Jaký role? No jen takový, jednou jsem hrál mlynáře a jednou takového mládka a jednou utíkal jsem také pod stůl, křičel jsem, utíkejte, Prajzi jdou. Byli ještě jako starý ty uniformy, takový pražský, jako, že jo, a to jsem hrál jako ve Mlejně, no. A nějaký zamilovaný, taky no. Takže jste byl i milovník. Se Špolákovou jsem je hrál. Jo, s paní Špolákovou? No, Hřích Selky Mariny. No. A nakonec jsme se udobřili, jo, ty jsme, bylo, se líbali tam a opona nešla. Nějako se to zadrhlo, já jsem šeptal, musíme vydržet. Lidi tleskali, že jo. A to bylo co za hru, nevíte? Hřích Selky Mariny. Hřích Selky Mariny. U Mikšu se tohleto hrálo. U Mikšu, no, že se jako zasilka, už to nevím přesně, no, že jsme se pak nakonec jako udobřili, no. Jo. A pane Pavlásek, zkoušky jste měli u Mikšu? U Mikšu, no, chodili jste zkoušek? No, na sále to jo. Zima bylo tam, že jako, no. A kostýmy, tak to jste hráli vlastně v reálných tak nějak... Kostýmy vám někdo šil, nebo jste si je poscháněli? Čeho? Kostýmy, normálně. Jo, taky kolikrát z Prahy. Z Prahy? No. Jo, jsem to objednával. Ne jo? No něco, bylo tam taková šatna byla a tak tam takový klobouky a starý takový rakouský nějaký ty, no to tam bylo taky. Ono taky spousta lidí mělo i popoudák, že jo, po těch prajzech tady. Však jo, bodeď. No.
kdože to seškrtal? Ten farář. Z Boušína. Že někde nějaký komár les po stehínku někde a to už bylo takový jako, že jo. Takže vy jste měli takovýhleho, který vám to teče. Ten to musel každý kus schválit. Korektura. Jo, a něco tam třeba vyškrt, jo, nějaký takový. Lehtivější. Jo. No.